Protože jsme posledně rozebírali malinkato vážnější téma, tak dneska opět zahrajeme na trošku veselější notu. Teda snad. Čau lidi, vítejte u další Aty Show a dneska začneme hezky z ostra. Včelka Mája. Ano, naše kamarádka Včelka Mája. Jo, máme jí co závidět. Víš, kus, které vidí si vyjet. Ačkoliv si tahle ta naše nezbednice často lítá v oblacích, tak i v takovýhle vejšce může narazit. Teď možná jen takový krátký okýnko pro neznalý, který by náhodou tenhle ten animák neznali. Tenhle ten animák zkrátka a jednoduše se zaobírá nejrůznějšími dobrodružství Včelky Máji. Jejího skvělého kamaráda Včelka Mája verze chlap a takovýho zeleného Šreka. Ano, je to taková ta klasická pohádka, kterou sledují převážně malí děti. A nebo taky puberťáci, kteří se probudí po kalbě, ještě se zbytkáčem a jsou líní vypnout televizi. Tento seriál je v současné době k vidění na Netflixu a matka jednoho dítěte, Chey Robinson, matka dítěte, které tak rádo sleduje příběhy své oblíbené včelky Máji, tak tahle ta matka měla problém s jednou epizodou, protože v jedné scéně našeho oblíbeného dětského pořadu se objevilo tohle. So hopefully you can see it. Right there. Pokud byste náhodou tuhletu nevinnou malůvku nerozpoznali, je to penis. Chey na tuhletu skutečnost okamžitě upozornila na sociálních sítích a zašlo to až tak daleko, že Netflix její námitku uznal a 35. epizodu první série na Netflixu už neuvidíme. No a co na to říkám já? Já osobně bych daleko víc zapracoval na ochlupení, protože mužské přirození prostě takhle zelený ochlupení nemá. Nebo alespoň ne zdravé mužské přirození. Já celou tuhletu situaci na jednu stranu chápu. Včelka Mája je prostě pořad pro děti a ten by měl být striktně family friendly. To prostě není YouTube, kde obsah nemusí a v drtivý většině ani není vhodnej pro malí děti. Ale na tu druhou stranu není to od Netflixu úplně fair a stáhnout tuhletu epizodu, to je možná podle mě až moc drsnej krok. Vždyť takovej penis se v animacích objevuje od nepaměti. Vemte si Mickeyho Mouse, Petra Pana, Krásku a zvíře, Malou mořskou vílu, nebo zkuste zapátrat v paměti a vybavit si tu známou scénu ze Lvího krále. Vidíte? Penis. Aspoň to děti k něčemu vede a k něčemu je to naučí. Naučí je to konečně, jak to v životě chodí. Že v životě budou potkávat ***ky na úplně každém kroku. Ale pojďme se teď vrátit k samotný Chey. AKA zakážu všechny penisy na světě. Někdo možná v této situaci vidí moralizující matku. Ale já v tom vidím útok. Útok na svoji osobu, potažmo útok na celou mužskou rasu. Taky v tom cítíte ten feminismus? A tak se ptám, kam až tohle to zajde? Co všechno ještě budeme muset snášet? Začne to staženou epizodou Včelky Máji na Netflixu a skončí to tím, že chlapi se budou chovat v klecích. Tady nejde jen o ženskou emancipovanost. Tady jde o mnoho více. K čemu budou muži, když už ani nebudou potřeba k zatlučení hřebíku, otevření okurek nebo výměny kola u auta? Nechte si ty poznámky. Nadvládu žen prostě nesmíme dopustit. A proto i v Aty Show, v týhletý zaprnutý show, se objeví penis. Protože víte co? Já jsem hrdej na svůj ocásek a nestydím se za to. Stejně jako spousta dalších lidí. Mám penis a nestydím se za to. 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 Wow. Víte, jestli se v seriálu objevila tahleta malůvka úplně čistě náhodou, to se dneska asi úplně nedozvíme. I když chápu, kdybych i já byl znuděný animátor, tak do svých děl bych asi pravděpodobně taky vkládal podobný easter eggy. Na druhou stranu celá tahleta malůvka je v seriálu v podstatě až neviditelná a kdo ji nehledá, tak ji pravděpodobně ani nenajde. A navíc děti, pro který je tenhle ten seriál především určený, by z týhletý malůvky pravděpodobně stejně neměly moc velký rozum. A proto si myslím, že kolem celý týhletý situace se dělá naprosto zbytečný halo. Co si o to myslíte vy? Napište mi váš názor do komentářů, budu za něj strašně moc rád. Díky, že sledujete Aty Show, mějte se, smějte se a už brzy zase. Čau!